Guys, welcome back to another elevator video. Today we are filming this elevator at Masaryk University of Medicine in Brno, Czech Republic. Okay. All 609 05 C equal 1015 building in 2009. První patro. Brnovice elevators. At University of Medicine. Dveře se otvírají. Dveře se zavírají. To se vypadí. Kabina jde nahoru. Third floor. So nice elevator. Very big. Třetí patro. And so nice mirrors. Dveře se otvírají. Dveře se zavírají. Kabina jde dolů. To any floor. Druhé patro. Dveře se otvírají. Dveře se zavírají. Dveře se otvírají. Dveře se zavírají. Dveře se zavírají. So nice elevator. Brnovice elevators. So nice elevator. And so slowly. Why are so nice? 8% sensitivity, 30 kilograms, 2. 060906, C equal to 1015, building in 2009. Brnovice elevators. And powered modernized with Otis fixtures. Otis generation 3. So nice. Okay. Feel Brnovice elevators. Okay. Kabina jede dolů. To the first floor. Wow. První patro. Dveře se otvírají. Kabina jede nahoru. Třetí patro. Dveře se otvírají. Dveře se zavírají. Kabina jede dolů. Okay. Finalize in this elevator. That's all for this video. Please like and subscribe me on the channel and like this video. Next time, another elevator video. See you guys then.